Druhé čtvrtfinále z Litoměřice bude hodnotit kapitán Josef Skořepa, autor jediného gólu Dukly, nakonec prohra 1-4. Takže pojďme ten zápas rozebrat. Teď jsem to rozebíral v kabině. My jsme si to zkazili sami naším přístupem. Prohráli jsme, teď jedeme do Litoměřic, takže tam musíme vyhrát oba dva zápasy. A jak říkám, my jsme si to zkazili dneska sami, tady to není hojný vůbec playoff, co my předvádíme. My musíme změnit naši celou hru a hrát jeden jako jeden člověk. Ten zápas měl opačný průběh než ten páteční, to první čtvrtfinále, protože tam jste otáčeli výsledek. To říkám, včera oni dali prvního góla, my jsme to srovnali a dneska po našich jakoby, chybách dali laciný góly, ale prostě oni byli šikovnější v tom zakončení. My jsme měli taky šance, ale prostě my se na tu šanci nadřeme, když máme nějakou šanci, jak buď to netrefíme bránu, nebo nám to zblokujou. Ale prostě na tady to my se nemůžeme vymlouvat, my musíme prostě hrát a vyhrávat. Máme určitý cíl, takže prostě my na tady to nemůžeme koukat, takže my musíme hrát a vyhrávat. Dneska to hodně jiskřilo na ledě. Rozhodčí rozdali přes 100 trestných minut, takže je to už tím, že je to fakt to playoff a makáme. No, pár momentů tam bylo jakoby playoff, jo, ale to už asi tykly nám spíš nervy. Některé zákroky tam byly až za hranou. Je to škoda, že takovéhle zákroky ještě vůbec jsou, ale prostě tak to je, tak někde si asi musíme vylejt to srdíčko, ale prostě takhle my nemůžeme hrát, my musíme hrát v pěti, oni mají ty přeslovky dobrý a my prostě musíme vyhrávat. No. Takže teď je jasný úkol, dva zápasy v Litoměřicích vyhrát. Jo, tam jedeme s jasným cílem vyhrát oba dva zápasy, vrátit sem určitě tu sérii a tady to ukončit, takže prostě jiný východisko není.